Další večer vítejte v Brněnské sportovní hale. Před námi je úvodní série, úvodní zápas čtvrtfinálové série mezi týmy FK Rapid Prudim a SK Slavia Praha. Pojďme představit jednotlivé aktéry dnešního utkání. Nejprve hosté SK Slavia Praha. Číslo 1 Martin Kučera. Číslo 2 Martin Prichta. 5 Viktor Žampa. 6 Jindřich Eisenreich. 8 Antonín Hrdina. 13 Petr Oliva, 16 Pavel Novotný, 17 Vladimír Stibora, 18 Martin Hrdina, 23 Daniel Dvořák, 25 Tomáš Matějka a číslo 29 Marian Krajč. Domácí tým FK Rapa Krudiv, číslo 29 Jakub Žánský, číslo 7 Petr Opelka, 8 Max, 10 Tertinho, 16 Roudlas, 17 Lukáš Ešetár, 19 Felipe, 22 Tomáš Koudelka, 24 Matěj Slováček a číslo 27 Michal Mareš. Další utkání řídí trojice rozhodčích. Pan Zdeněk Trlina, druhým rozhodčím je Pavel Kolbava a třetím rozhodčím tohoto prvního čtvrtfinálového utkání je Martin Ježek. Delegáty fotbalového svazu pak pan Alois Žižka a technický delegát pan Vladislav Starý. Vítejte tady v Krudimi. Časové pouze, nebo kdykoliv budete chtít, jsou tu připravené takovní předměty tady v zázemí sportovní haly, takže pokud máte chuť podpořit tým FK Rapa Krudim, přijďte si zakoupit. Thank you.
jsme vyhráli zaslouženě. Měli jsme dobrý začátek, v první půlce jsme dali 5 gólů, v druhé půlce oni nás začali trošku pressingovat, napadat, měli jsme s tím trošku problémy. Ale dali jsme 2 góly, chtěli jsme žádný nedostat, co se nám splnilo. A k tomu gólu, tou patou, to byla taková trošku náhoda. Já jsem dostal od Dentina balón, já nevím, metr a půl před brankovou čárou a byl jsem zády v brankáři a nechtěl jsem se nějak otáčet, prostě to tak na náhodu jsem to patou zkusil a ani nevím, jestli mu to prošlo mezi nohama nebo někde vedle nohy, ale je to gól, tak spokojenost. Vychlad z vás čeká v Praze. Tak já si myslím, že to bude jiný zápas. Bereme sice 1-0 na zápasy, ale já si myslím, že Slavia teď ke konci viděla, že když nás trošku presovali, že jsme s tím maličko měli problémy, ale já si myslím, že my vedeme teďka 1-0, oni musí hrát a my budeme hrát stejně, aby jsme dávali góly a vyhráli v Praze. Viděli jsme, že dneska ještě stál Roman, jak to vypadá? Tak já nevím, máte nějaký problémy s kolenem, uvidíme, jak to bude dál. Dneska hráli jsme v 9 lidech, jsou tam vlastně ještě zraněný Michal Marešů a Chmelda. Takže odehráli jsme to v 9 lidech. Daniel to rozložil tu zátěž na všech 9 hráčů a s tím Romanem uvidíme. No. Je tam ještě nějaká, vlastně hrajeme příští čtvrtek a teď dostal nějaký volno, uvidíme, jestli se dá dokupy a kdy.